Kdo mě už nějakou dobu sledujete, tak zhruba před 7 lety, 8 lety nějakou dobou jsem dala do škatulky vztahové fáze. A ty vztahové fáze jsem pojmenovala vykopávat, čistič, laskač a Kristus. Nejpalčivější fáze pro vás vždycky je fáze čistič. Když mám konzultaci na čističe, když děláme přednášky, vždycky na čističe. Všichni řeší čističe. A proč? Protože čistič je fáze, kde se prostě řeší. Kde se mysl učí, že nemá vztah pod kontrolou a ten čistič daný tě učí sama sebe, nebo sám sebe, může to být čistič, čistička, to je jedno, postavit na první místo. A já mám pro vás takovou drobnou pomůcku, aby se vám v tom čističi lépe žilo. Kdo jste slyšeli přednášku Vykopávat, čistič, laskač a Kristus, tak tam už víte, že doporučuju, abyste ho snědli jako čokoládový dortík. Prostě nemůžete se mu vyhýbat, musíte to prožít, bude to bolet, hotovo. Ta bolest vás vede právě k tomu, abyste byli vy pro sebe na prvním místě. Ne manžel, ne děti, ne milenec, ne ten vnější svět, který je iluzorní. A to se tam vlastně učíte. Ale další taková pomůcka, která by vám mohla jakoby usnadnit průchod celým tím procesem. Já ji miluju, ale když vám to nepůjde, to znamená, že vlastně to tělo ještě na to není zralé a je to v pohodě. Jo? Vůbec to neřešte, netrapte se tím, trpte dál, tak jak trpíte, ono to jednou k tomu dojde. A ta pomůcka. Vy, když si vzpomenete na toho čističe nebo svoji čističku, tak často je to nějaká ta vzpomínka, kdy on vás zalil tou láskou, tou pozorností, vezme si vás za ženu, postaví vám dům, jste jediní, koho on miluje. Jo, to samozřejmě platí fakt jako pro muže i pro ženy, ale já teď z pozice ženy mluvím o čističi jako o chlapovi, ale pánové, máte to s náma čističkama úplně stejné. Celou dobu si tam vlastně držíme takovou nějakou naději, takovou představu o tom, jaké by to mohlo být, a nedosažení té představy je právě to, co nás bolí. A ta pomůcka je to, že vlastně ve chvíli, kdy vy si vzpomenete na toho svého čističe, tak rázem, jak se to kyvadlo zhouplo do té lásky, do té vzpomínky, tak rázem ta mysl to kyvadlo okamžitě zhoupne do toho, ale já to nemám, ale mi nevolá a nepíše a blá, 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 on tady prostě není. A takhle to utrpení vlastně trvá pořád, jo? Pořád se to zhoupává. Mám, nemám. Když si však uvědomíte, že celý ten viditelný svět vychází z vás, to není jinak možné. Vy vlastně ten svět, tu realitu, vnímáte jenom díky tomu, že máte smysly. Představte si, kdyby vy jste neměli zrak, čich, sluch, hmat, chuť, tak ten svět by přece neexistoval. On by nemohl existovat. Logicky to není možné. Odeberte si jeden smysl. A už je ten svět najednou úplně jiný. Jo? A teď si vemte, že všechno to, co vnímáte, vychází z vás. Čili i ta láska, kterou ty teď cítíš a kterou si tvoje mysl mylně spojila s tímto člověkem, i ta vychází z tebe. Takže ona už tady je. Takže než abych dovolila mysli, že udělá hop a zaměří to na toho neexistujícího člověka, který teď je kdo ví kde, tak se jenom zaměřím na to, co už mám. A užívám si to, že to mám. A že neexistuje nic, co by mi teď tu lásku, kterou cítím, mohlo vzít. A uvidíte ten rozdíl.